Za námi je obec, kde více jak 10 let žiji. Psáry a Dolní Jirčany. Místo, kde toho musíme mnoho zlepšit. A já chci stát v čele těch, kteří zde budou bydlet a žít, nejenom přespávat. Zkrátka, když je člověk starosta, tak se má starat. Starat se, aby ty lidi se tady cítili dobře, aby se jim dobře bydlelo a aby je tady bavilo bydlet. Potřebujeme novou mateřskou školku, potřebujeme velkou školu vybudovat a potřebujeme hlavně vyspravit tady silnice, protože když si to projedete, opravdu ty jsou v katastrofálním stavu. Nyní jsme na hlavní komunikaci z Dolních do Horních Jirčan. A v takovém stavu spravuje naše obec zdejší komunikace. A my je opravíme. Takhle by naše obecní náves rozhodně vypadat neměla. Nyní stojíme ve faktickém středu obce. Středu, který ale vypadá spíše jako skládka. My chceme zde pro vás udělat nové náměstí, podobné jako mají v Dolních Břežanech. Za jednu z priorit příštího volebního období považujeme nutnost rekonstrukce a opravy kanalizace tady v dolních částech Psár, tak, aby nedocházelo k těm pravidelným zátopám, kterými tady všichni v okolí trpí. Infrastruktura je pro obec nesmírně důležitá, ale transparentnost je možná ještě důležitější. Z tohoto hlediska je nepochopitelné, jak je možné, že radní, který rozhoduje o zakázkách, taky na nich jako subdodavatel pracuje. Práci pro lidi v obci lze zajistit i jinak, než manipulací veřejných zakázek. Kdo si neváží vlastní historie a odkazu svých předků, nemá úctu ani k lidem. Rádi pomůžeme s opravou božích můk a fary zde v obci. Za námi jsou zatím jenom pole, ale tady vám postavíme novou krásnou školu. Školu s tělocvičnou i hřištěm, protože vzdělání je základem budoucnosti našich dětí. Pana Luďka Nezmara znám několik let, je původně mým studentem ekonomie na Vysoké škole finanční a správní a já osobně o něm vím, že se poměrně velmi intenzivně věnuje vlastnímu sebevzdělávání a spolupracuji s nimi na přednáškách pro širokou veřejnost. Jinými slovy, jazyková gramotnost a obecná míra jeho vzdělanosti je asi hlavním klíčovým bodem celé jeho dosavadní aktivity, ať už v politice nebo v soukromém životě. Já Luďka Nezmara znám po dobu jeho působení v ODS na Praze 1 a musím říct, že já osobně jsem s ním nikdy žádný problém neměla a veskrze, co slíbil, tak vždycky splnil. Nyní stojíme u mě ve firmě. Za mnou vidíte část vozového parku. Firma denně rozveze na 2,5 tisíce jídel a práci dává více jak 50 lidem. Pan Nezmar si myslím, že je velice dobrý šéf, velice příjemný, velice usměvavý a myslím si, že dokáže vyhovět. Já si myslím, že Luděk Nezmar je schopný manažer. To je smajlík, ten se stále usmívá. Kdykoliv jsem se na něj obrátil, tak velmi korektně a velmi slušně mě pomohl. Jo, ale myslím si, že to nejenom mě, ale i jiným. Místní radní, oni neřeší, oni zakazují, oni přikazují, oni nedovolují. To znamená, že když nějaký soused přijde a řekne, já zkrátka potřebuji přistavit garáž, tak obec nebo radnice přistoupí tak, že nejde to. Mám pocit kolikrát, že jejich chování je, já bych nazvala škodolibé trochu. A nebo takové, že vystupují z titulu moci a že jim to dělá dobře. Ale tomu nerozumím, protože já si myslím, že vždycky tam, kde je vůle, tak tam je možnost. Milé voličky, vážení voliči, sousedé. V posledních dnech jsem se stal terčem já i má rodina dehonestující kampaně. Kampaně, kterou politická konkurence není schopna ani podepsat. Já sám lidi nepomlouvám a neočerňuji. Já jsem zvyklý věci stavět, budovat a realizovat. A já chci pomoct naší obci. Pokud i vy chcete mít krásnou, moderní, prosperující obec, pojďte nám pomoci.